Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris. Pokračovat přidáme trošku na rychlosti, normální rychlost. Postavili jsme na Kiramu spěšně ten Outpost Frontier, díky kterému se posunula naše hranice. Přemýšlím nad několika věcma. Nad postavením Construction Ship, i když to mám ke pocitu, stavíme. Jasně, to stavíme, super. A nad postavením druhý nebo třetí science ship teda. Ne, hele, jeď sem, tam to zvládne Stanlandstein, ten je tady. Kde máme ty trosky, ježíš, až na druhé straně. Tak, to se staví. Dobře. Na Kirillu se něco postavilo, dvě jídla máme. Ten důl se tam postavil. Všude máme farmy, jo? Máme farmy, dobře. Tohle to můžeme vyčistit. Na Dexalonu. Hele, na Dexalonu už se dokončuje, tak tam postavíme farmu základní. To by mělo přidat, ne, jídlo. To je test tohle, to je docela blbej test teda, ale jako to políčko jako takový přidává 3 jídla. Když tam postavíme farmu, tak doufám, že to přičte a bude to dávat 4 jídla, a ne, že tohle zmizí a bude dávat jenom jedno jídlo. No, uvidíme. Uvidíme. Tak, Construction Ship se nám přesunula sem. Máš nějaký rozkazy? Nemáš žádný rozkazy. Rozkaz ti dávám takový, že to vezmeš asi tudyma. Tady postavíš jednu mining station. A teď už nemáme zase peníze, takže pak tady postavíš ještě tu další station na ty energy kredity. System survey complete, Novodur dokončil průzkum systému, to je fajn, pojď na Rigelu 60 tundra. My bychom museli vyzkoumat Tundra Colonization, abychom tohle mohli kolonizovat. No, Tatanga tam má. Tady jsou kultisti. Aha, na Tatanze jsou kultisti, no. Ne, pojedeme na Rigel. Pojďme se na Rigel, jaký to tam je. Jak jsme na tom s projektama, nic moc, docela blbé. Tak, všechno tak nějak. Ty seš tady, nic neděláš. Takže nám tady postav na Zarymu 4A. Tohle, tak, construction complete, to jsme. Udělali tohle. A nevím, já si přesunu populaci sem, ať tam máme víc jídla a rychleji vzniká další populace. Bude lepší. Tak, jak jsou na tom 74 happiness? 74 happiness jsou členy loajální frakce, tak to je dobrý, to je fajn, protože kdyby nebyli, tak bychom je museli popravit, to by to asi nebylo hezký, kdyby to uklízel, že jo? Tak, Rigel se prozkoumává. Pak zkusíme ten Hitimar a tady tohle se bude potřeba vyčistit flotilou. Problém je, že tam jsou ty améby, ty mají 450 military power a tomu se fakt nemůžeme rovnat. A výborně, pokus vyšel, takže máme 4 jídla, což znamená, že máme celkově 5. Jo, protože vlastně produkujeme 7 a 2 zkonzumuje populace, takže to dává 5. A tady nám vzniká další populace. Ta by měla růst poměrně rychle. Plus 5,4.
plus 1,4 za měsíc. Je to vidět, jak to roste, nebo to není vidět? To roste skokově. To poroste skokově asi, ne? Jenom po těch políčkách. A kašlem na to. A ne po políčkách, takhle to roste, aha. Trosky jsme analyzovali. 10 engineering, 5 to a 20% nuclear missiles na Hunturu. To je fajn, můžeš ještě prozkoumat ten Huntur, když už tam seš. Ti obadínové se docela rozšiřujou, tady už sežrali Zoldior. Já bych docela rád Birzun. Ovšem... si nejsem jistý, jak to udělat. Protože to je docela kus ještě. Novodud narazil na další anomálii a skenování hvězdy odkrylo malý objekt rapidně na orbitu, nebo nějaký rychlý objekt na orbitu. Malé rozměry a vysoká rychlost vlastně znemožňují našim senzorům, aby ho izolovali, tak musíme prozkoumat. 20% šance neúspěchu. Už se mi stalo, že mi pár vědců umřelo takhle během těch anomálií. Novodure, doufám, že to nebude tvůj případ. Tak jo, jinak vidíte, že nám kleslo influence, už jenom plus 2, protože máme ten Frontier Outpost. Můžeme tundru? Hele, my tady máme stanici? Nemáme, oni ji tam postavili a my, jak jsme to zabrali, tak jsme ji získali. Tundru máme na 60%, takže... Počkej, takže tady je tundra. Tundra. Ocean. Tundra. Desert. Arid. Tundra. My musíme najít Tundra Colonization. Bez pochyby. Jakmile... Ne. To je tohle. Nemůžeme, protože to nemáme prozkoumaný. Ale jen 15 políček. To je nic. Ale otevírá nám to více možností, jak kolonizovat tady tu část toho vesmíru. Dobře. Construction ship tady dokončila. Takže můžeš jít... A Jarak. A... Ty můžeš jít... Třeba mi to Society. Protože Society dělá colonization. To je spíš takový, jakoby... to Society, nebo tyhle research body jsou... takový jakoby dlouhodobější výhody produkujou, jo? Že nám rychleji se zkoumá a díky tomu máme nějaký lepší technologie a tohle se by se mělo rozšířit, ten možná bychom mohli pohltit tohle, ne? Nebo ne? Já mám i za to, že to, jak moc máme obsazený ten systém, to určuje, hele, tohle se tomu tady musíme zničit. To, jak moc máme obsazený ten systém, to taky definuje tu hranici, jo? Že čím víc tam postavíme těch stanic, tím víc se rozleze ten systém. Ten tady zkoumá, nic zatím nevyzkoumal. Flotilu pošleme tam. Po blížším průzkumu vědecký důstojník Novodur našel jenom náhodný vesmírný odpad na orbitu kolem hvězdy. Nejspíše je původem z blízkého pásu asteroidů. A to tě zdrželo, jo, Novodure. Ty jsi tam našel, ty jsi určitě zahleděl do té hvězdy, do toho sluníčka a říkal jsi, že ho prozkoumáš a ono tam nakonec nic nebylo. Tak. Kyrianská flotila dorazila, protože tohle je další věc, kterou jsem chtěl udělat, zničit tady ty Expedition, protože nám to umožní tady postavit další stanici.
a jednak je to součástí toho odlento. Kdo nám povýšil? Vědec Oscar má 4. level, to je super. 4 hvězdičky, 4 hvězdičkový vědec. Prozkoumává Huntur systém, na který teda asi nikdy nedosáhneme, protože to sežere tady Obadin. Ale budíš. Hele, tady se někdo ukázal, kdo to tady byl. To je docela nebezpečný tohle, tady musíme postavit tu defenzivní platformu. Vojenskou stanici asi. Na tohle si můžeme dělat zálusk, 2 minerály, to je nic, tohle to je katastrofa. To je katastrofa, to jsou systémy úplně, ach jo. Kolik máme peněz? Jasně, bojuje se, by měli začít hrát roli naše štíty výborně. Darlon upgradeoval flotilu. To je super zvuk. Zničíme tady tu důlní stanici. Tady první lodi Nergalu to už vyřadilo štíty, ale to je v pohodě. Nergal to zvládne v klidu. No, bude třeba teda opravit Nergal to trošku, mu to škráblo lak teda asi, ale tak budíš, no, 6 desetinek jenom. To je fajn, a my jsme dokončili teda ten questík z těch důlních dronů. Důlní drony byly zničeny v bitvě s kirlianskými plavidly. Vlastně jejich ty energetické články jsou nejodolnějšími komponenty použitými k jejich konstrukci a některé z nich byly získány našimi loděmi a ta technologie, která se skrývá za těmito články, je daleko před námi. A počáteční testy ukazují, že jsme schopni konvertovat jejich výstup na energetické kredity. Takže z toho něco dostaneme? Ne, blablabla. Hele, blablabla, nebudeme se tím zdržovat. Co to znamená pro nás je, že nám to dá Edict Drone Bounty a ukončíme teda tohle. To už je ukončený a dostali jsme Edict Drone Bounty a edikty se dávají tady, pokud se nemýlím. Ale to tady nikde není, tak je to možná jakoby tohlensto. Policies, Edicts, tady Drone Bounty, což znamená instruovat naši flotilu, aby asi získala energetické články. Pičkej. To jde takhle? To je blbost, co? Takhle nefunguje. Instruovat naši flotilu, aby získala energetické články z poražených pravěkých důlních dronů. Energy kredity za poraženou flotilu 50, stojí to jeden influence každý měsíc na udržování. Empire Edix. Ale tak to zatím zrušíme. To úplně, nevím, s tím si budu muset ještě pohrát s těma ediktama. Protože oni určitě nějakým způsobem vylepšujou vaše nějaký prostě ty imperiální nebo vlastnosti té říše. To se musím ještě podívat na ty edikty. Construction ship. Co tady? Jak to, že nic neděláš? Tak, Bishmaka, tady postav další mining station.
A ty taky nic neděláš. Bych postavit tady ještě další research station. Tak. Tohle kolonizujeme určitě někdy, protože tady je bohatý, jste hodně bohatý systém. To je sakra bohatý systém. Tak. Tady zkoumáš, dobře. Flotila už jede domů. Se v rychlosti opraví. Bude dokončeno, tak tady postavíme mezi tím hydroponickou farmu. Tam akorát bude. Aha, se staví tady hnedka. To je fajn. Nebo tady vzniká další populace. No, abychom mohli odkrýt další ty políčka, kterých je tady poměrně dost zadělaných a nepřístupných, tak budeme muset vyvinout tyhle jednotlivé odstraňování. Jsou tady celkem tři typy. Je tady quicksand, je tady sinkhole a je tady mountain. Takže mountain asi někdy až na konec. A kolik je tady sinkhole? 1, 2, 3, 4 a quicksand je 3, 4, 5, 6, 7, takže jasný, co bude první. Pokud nám to nabídne quicksand, tak bereme quicksand. Pokud nám to nabídne sinkhole, tak sinkhole, ale mountain ještě asi nebereme. To je zbytečný, si myslím. To nepotřebujeme. Navíc to jedno políčko, co tam bylo. Dvě jídla. No, to je sice fajn, ale ne. Ne. Tak, pojď nahoru. To jsou bohatý systémy tohle. To jsou bohatý systémy, sakreš. Tohle to celý musíme ovládnout. Tenhle, tu celou vrchní část musíme ovládnout. A je docela důležitá. Tak, flotila je opravená. Mohli bychom jít trošku doplnit. Pak stejně budeme upgradeovat ty coilguny, ale tyjo, to bude trvat. Oh, my teďka teprve budeme mít to border range, tak to je super, tak to pohltíme určitě Mendok a mohli bychom ten Birzun. Mendok a Birzun bychom mohli pohltit systémy. Už se to zase trošku rozrostlo. Lehce, to je fajn. Tady dostavěl. Výborně. A bych stavě dál. Další dostavěl. Bych stavě tohle. Teď nemáme bohužel minerály. Tohle by bylo taky fajn na kolonizaci. Jo, třeba teďka, kdybychom kolonizovali, tak jako fajn by bylo dát tu počáteční budovu sem. Protože takhle veprostřed, jednak je to prázdný políčko, jediný. Jednak je to veprostřed, takže těmhle s těm políčkám to dá ten adjacency efekt. Ovšem horší je, že ty tři políčka jsou nepřístupný a museli bychom mít ten sinkhole vyskoumaný a případně mountain. Ale asi když to budeme kolonizovat, tak to dáme sem, to je myslím, že jasný, jako, protože do budoucna se to určitě hodí. Tak jo, tady je to postavený teda, co bys tady ještě měl stavět, hele, tady je to celý, ne, tady ještě energy, tak se sem přesuň, až budeme mít prach, jak to tam postavíme. Na Kirlu se dokončilo co? Jasně, tam se dokončila lodička, tak to je super. Darlonova flotila opět trošku narostla. A myslím si, že za chvilku proskoumáme. Novodur to projede asi ještě do
do Tatangy. Nebo možná ne Novodur, možná tam vezmeme Oskara, že ten se tady fláká dole. Jestli tam někdy dojede teda. Přičet sem, hele chlape. Tady jsou hrozby, tady jsou ty améby, ty jen tak zatím neporazíme. Ale nevím, jestli má vůbec cenu se s nima teďka nějak zaobírat, když jsme poměrně slabí a hrozí nám tady... Hrozí nám tady trošku nebezpečí ze spoda. Prozkoumej tohle. Tak. Máme prašule, dobře. Můžeš minovat, tak. Construction complete, to bylo na Kirillu. Tam jsme postavili... Co jsme tam postavili? Už nevím co. Nevadí. Evading hostile fleet, tady jsme narazili na flotilu. Na co jsme narazili? Jo, na mining drony. Dobře. Jo, a vidíte, to je přesně ten případ, kdy oni skočili, jsou teda tady, jsou v bezpečí a tady máme Fleet Stance Evasive, takže dáme pasiv a necháme, ať zruš ten příkaz ke skoku, ty... No Vodure, zruš ten příkaz ke skoku, no proto. A skoč sem, hele. Skoč sem, protože... Jo, on hnedka skočil a jede sem, tak to je fajn. Když máte často kontrolovat a sledovat, tak je to dobrý. Když ten čas nemáte, tak je to blbý. Aaaa, našli jsme obyvatelnou planetu. Fakt, 3. Ne, to o tom jsme věděli? Ne, nevěděli. Tatanga jsme mysleli. Fakt, 3. Arit, dobře, super. Takže máme další obyvatelnou planetu. A zase bomba jsou dvě vedle sebe. No tak to je prostě tak nějak na prd, nebo já nevím. Tak, chybí nám zase energie trošku. Což je blbé. Takže necháme... Minerály minerálama asi a postavíme tady, kde to máme, tady, mining station. A tady stavíme mining, tady stavíme taky station na ty, na energy kredity, tak. A survey complete, výborně, takže to byl ten questík na těch 8 obyvatelných světů. Během našich průzkumů obyvatelných světů naši biologové nazbírali obrovské množství dat mimo kyrilských forem života. Mnoho z našich starých teorií na vývoj života bylo v podstatě jakoby anulováno, zrušeno, prostě se neprokázali jako pravé a naše vědecká komunita musela vystavit nový model zcela od začátku. Naše nejzajímavější nálezy jsou vystaveny v nově dedikovaném nebo ustanoveném muzeu exobiologie na Kirillu a veřejnost je úžasná a přibývá tak mnoho příspěvků a asi peněžitých darů, bych to tak viděl, na pomoc v dalším hledání podivných forem života. No takže vlastně probíhá na Kirillu probíhá teďka výstava těch mimozemských forem nebo mimokirillských forem života a veřejnost je z toho úplně na větvi, takže přispívají. Aby mohli vlastně zkoumat další formy života. My z toho dostaneme 216 Society Research, to je super, protože nám to pomůže s naším... Počkej, schválně, já jsem se nikdy nepodíval, jak moc to ovlivní. Mě to mělo šoupnout trošku. A 184 Energy, což je taky super, protože potřebujeme ten Coil Gun už. A zkrátilo to tu dobu nádherně. 55 měsíců, to bude trvat ještě strašně dlouho. No my když tady nemáme žádný energy, teda my tady nemáme žádný engineering research body. Teď jsem si to uvědomil. Tady je physics, society. To je všechno. Tady taky society, a jinak nic society. Ty krásu, my nemáme žádný
Engineering Research Body. Což znamená jednu věc, a to, že na planetách musíme stavět, tady máme teda, že jo, jeden. To znamená, že my tady budeme muset pak stavět, jak budeme stavit tyhle ty science laby, tak budeme muset stavět i engineering. Abychom to nějak mohli kompenzovat. Určitě nebudeme stavět society research. Tak, výborně. Celý zaremský systém je obehnán našimi stanicemi. Bys mohl sem tady postavit ještě tu energy stanici. Jo, tady máme Oscara, tak Oscar by mohl jet sem, respektive sem rovnou. Hele, on to může rovnou, to je super. Tak a ty máš daný už příkaz, tak to je super. Ten teprve jede, tak to je fajn, ale tak tomu můžeme rovnou dát příkaz, ať to tady postaví. Tak, ať se o to nemusíme starat. No, tohle je zajímavý, tady bychom to mohli nějak spunktovat a postavit, ale nevím, jak moc to, jak moc se to spojí, jestli se to spojí vůbec. 3 měsíce, dokonce, než Ostrus vyzkoumá Galactic Ambitions. Sakra, Honzo, zkoumej, pohni. A my zatím nemáme co dělat. Podívám se na Dexalon. A, výborně. Tady máme kolik? 5 jídla. 1,3 populace. No to jde docela rychle, že tam je dost jídla. 4 jídla, super. Novodud narazil na anomálii. Zapauzujeme. 0% risk, tak to uděláme. Je těžké si představit život na faktu 4. Jeho povrch je nekonečné moře křemičitých částic. A přesto co Novodure? Ach jo. No dobrý, hele. Tak. Na tom Omikronu potřebujeme Tundra Colonization. Tyjo, jestli teďka bude v nabídce Tundra Colonization. Zkusíme to urychlit. Jestli tam bude Tundra Colonization, tak to bude super. Všichni zkoumají. Máme nějaký prašule, tak bychom mohli postavit zase lodičku. Jako korvetu, abychom měli. Nevím vůbec, co tady je za... Si dej evasive zase, ať na tebe nezapomenu. Nevím, jaká je tady síla. Tohle to musíme... Jo, a kolik jich ještě musíme, těch Grey Disciples? Aha, tak tady mají lodinici. A proskoumat Tatangu. Dobře, tak to je všechno v Tatanze, tak to je fajn. Oh! Ten Galactic Ambitions nám přidalo survey data, takže vidíme, nám to dovoluje vidět další jako data ostatních impérií z těch surveyů, z těch proskoumání. Takže se nám objevilo tohlensto. No jasně no, engineering, tyhle, a kde to pak asi je, že jo? Hele, ten je docela chudej. Irvolta je docela chudej. Tundra, tam není tundra, ach jo. Biolab, jo, tak to je něco, co určitě teďka zkoumat nebudu, Biolab, protože to je přesně ta budova, kterou postavíte a dávám dvě society a jedno z těch ostatních. A to přesně nepotřebuji, protože právě society máme nejvíc. Naval capacity, 10% to teďka taky úplně nepotřebuju. Propaganda, broadcast plus 1 influence, mohli bychom tak kompenzovat tu naši frontier a díky tomu třeba ještě postavit druhou, takže to se hodí docela. A je to rychlý poměrně, takže snad třeba brzo vyzkoumáme i, nebo se nám brzo nabídne i ta tundra.
A Novodur dokoumal anomálii. Set of life forms, traits believed to be. Tam jsou nějaký drobní známky života, které by pak mohly někdy sformovat něco většího. Takže jsou tam nějaký... To je Novodur? Kde jsi to zkoumal, prosím tě, tady jsi to zkoumal. Jo, tady jsou nějaký známky života, tyhle ty. To je presentient, což znamená jako, že to jsou v podstatě neandertálci, no ještě možná před neandertálcema. Prostě jenom obyčejná fauna asi tam vznikla, takže... construction complete, kde tady, dobře. Hele, asi tam dáme rovnou ten physics, ne? Když už jsme tady. Dobře. Jasně. System survey complete. Tak, teď uděláme test. Oscar se vydává na nebezpečnou misi, která má zjistit průzkumem, kolik Grey Disciple se tady nachází. A ty kráso. No, doháje, tak to je špatný. Tak oni mají battleship. Korvety. Mají jednu flotilu. Sakra, tam co posouvání mě to docela štve tady. Druhou flotilu, taky z battleship. Divine Glory class, třída Divine Glory, wow. A mají tady ještě spaceport. Nebo Starbase, to je základna, vesmírná stanice. 550 military power. Takhle, my budeme schopni vylákat ty flotily tady do otevřených prostorů a zautočit na ně. To bychom byli schopni. Ale, tyjo, to bude vyžadovat ve školu naši naval capacity a to je docela blbý. Hlavně, ale tady se právě nacházejí všechny ty obyvatelné planety. To je blbý. No jo, tak skoč zpátky, no. Tak, to jsme se dozvěděli na závěr epizody, teda zajímavé věci. A tu budeme muset nějak zpracovat a něco vymyslet, co s tím. Budeme muset... Co se tady děje? Placid Leviathan, dobře. Budeme muset vymyslet, co s tím. Protože to nám trošku překazilo plány, já jsem to tady chtěl skolonizovat. Myslel jsem, že tam bude nějaká menší flotila, kterou ještě, když postavím pár lodí, tak pak zničíme, ale ono to asi tak jednoduchý nebude. Mimochodem obsadili jsme Birzun, což je skvělá zpráva. Mendok jsme obsadili a Amgathora, to je k ničemu víceméně. Ale posunulo to ty hranice, takže pak teoreticky, když bychom měli Tatangu a Fakt takhle vedle sebe, tak by to mělo vytvořit takový větší blok, který by se měl spojit s naším domíniem a vytvořit tak jednu velkou hranici. No, pro tentokrát to bude ale vše. Já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.